Čaute, tady toto video bude jen, že jsme dali 37 kg dohromady, bylo to super, ale tady toto video uvidíte, jak jsme to prostě vyhrali. Doufám, že se budete těšit, jak to vyhrajeme. Je to za mě super, bude to dobrý den. Nebrá to, dej to like a odběr. Lidi. 116. Landu. Hovado jedno. Tak, ty hovno, dostal si. Cože tak mluvím. Jsem si zvyknul, prostě Fortnite, no. Úplně jsem úplně špatný. Bro, tak v Landu se trefím a tady na to, co... Let's go! Bro, co to je zase za ten setting? Takže dohromady jsme hitli... Nevím? Ale mám určitě víc korunek z vinu. 14, to je super. Takže čau ty lidi.